Co je to takzvaná synergie a jak vůbec synergie souvisí s managementem? Pojďme se na to podívat. Tak, co to je vlastně synergie? Synergie znamená, že vlastně synergický efekt říká, že celek je více než součet jednotlivých částí. Takže nějaký celek je víc než ty jednotlivé části toho celku. Jinak řečeno, představte si, že máte čtyři klády a takhle je podkládáte vedle sebe. Tak v podstatě, když je sečtete, no tak prostě dostanete jedna kláda plus jedna kláda plus jedna kláda plus jedna kláda, tak jsou to čtyři klády. A když ty klády dáte takhle vedle sebe, tak to vlastně znamená, že pořád máte takhle čtyři klády plus, ale ještě vám z toho vznikne vor. To znamená, že na ně prostě můžete plout. Jinak řečeno, to znamená, že celek, to znamená tohleto, jsou čtyři klády a ještě k tomu navíc má tu funkci, že pluje. A to je víc než součet jednotlivých částí, než jenom čtyři klády. Protože čtyři klády a funkce plout je víc než jenom samotný čtyři klády. To znamená, tohleto právě je synergický efekt, který říká, že celek je víc než součet jednotlivých částí. Můžete si to v podstatě představit i třeba na lidském těle. Lidské tělo se pochopitelně skládá z jednotlivých orgánů a když ty orgány takhle sečtete, tak máte prostě několik orgánů. Ale když ty orgány dáte dohromady, tak máte pořád ty jednotlivé orgány, plus ale ještě to vlastně umožňuje váš život, to znamená to, že se, to, že prostě můžete existovat a že můžete žít, protože jste ty orgány propojili dohromady a v lidském těle ty orgány propojeny jsou. To znamená, tohle je právě synergický efekt. A synergický efekt je víceméně velice významný i z hlediska managementu, protože synergický efekt se třeba v managementu využívá například u procesního managementu. To znamená, že ty činnosti v tom managementu se vlastně skládají jakoby z jednotlivých procesů, z třeba výrobek nějakého konkrétního výrobku, se takhle skládá z jednotlivých procesů. No a ty procesy by zase dohromady měly prostě tvořit nějakou synergii, to znamená něco navíc, protože ty procesy, každý samostatně má nějakou funkci, ale všichni dohromady mají ještě nějakou vyšší funkci, mají ještě tam nějaká ta synergie. Stejně tak je to u pracovních týmů. To znamená, pokud si skládáte dohromady svůj pracovní tým, má nějaký svůj dream team, tým snů, tak pochopitelně i tam hraje roli synergie. Když už sloužíte dobře, tak to, že každý z nich umí něco jiného, tak dohromady můžou tvořit ještě jakoby něco navíc. To znamená, pokud jsou to teda dobře vybraní lidé, to znamená, můžou třeba vymyslet něco úplně suprovýho, protože jeden něco řekne, druhý k tomu něco přidá, třetí řekne, hele, a to bychom ještě dal udělat takhle a tak dále. A najednou prostě vytvoří něco většího, než je součet těch jejich znalostí. To znamená, synergie je víceméně dneska taková docela móda, by se dalo říct, respektive móda z hlediska toho, že se to pořád jako někde rozebírá a hlavně v těch knížkách to můžete najít víceméně všude, ve všech těch knížkách o managementu, ale pro nás je opravdu důležité si uvědomit, že třeba ta synergie tam opravdu působí. A když dáte dohromady prostě špatný lidi, tak tam žádná synergie nebude, protože synergie je založena na tom, že ty jednotlivé prvky, ty části toho celku musí dobře fungovat, musí být kvalitní. Pokud máte prostě tadyhleto, tu jednu část toho voru prostě nekvalitní, tak když dáte dohromady a tato část se vám třeba propadne, no tak vor nemáte, že jo. Jo, tak jste v pytli a stejně se vám to celý potopí. To znamená, každá ta část toho celku musí být opravdu kvalitní. A aby mohla vzniknout synergie, aby se mohl uplatnit ten synergický efekt.